Ahojky lidi, zdraví vás Dina Salil a neboli Maruška u druhé části na hru Minecraft Výprava za mody a já myslím, že lepší místo na úvod jsem si nemohla vybrat, že ano, nebudu už blekotat a mekotat a už se přepnu do hry a... Už půjdeme hrát. Opravdu tento bajom je strašně krásný. Nejradši bych si tady postavila barák a už nic neřešila, ale je to přece jenom výprava za mody. Už tu mám zpátky ten mod na ty stromy, takže tak cestou si tady vezmu, eh, cestou si tu vezmu borůvky. Jau, jau, jau. Ještě jedny borůvky si vezmu dobře, no a poťapeme dál, co je také nového, že mám mod na koš. Takže já vám to ukážu třeba s těma borůvkama. Stačí je přetáhnout a zbavíte se těch zbytečných věcí přeci a to je príma. A budu zase sbírat ty stromy a na konci si ukážeme, na konci si ukážeme vlastně, jaké nové stromy jsme nazbírali a tak dále, pana krále, tak tohle to vyhodíme, tohle to si takhle zmutujem dobře a budeme ty dřeva dávat dubová prkna, ty nepotřebuju ani tohleto, budu dál ukazovat potom na konci, co jsem našla za stromy, koukněte, jak je tady ten bajom úžasný. Prostě ty modrý do stromy chci mít doma. Ty jo, až, až udělám sérii, kde si budu konečně stavět barák, a tak, tak určitě nějaké takovéhle stromy si dáme k baráku, že ano, tak já zase si tady vygeneruju to dřevo, super, a na konci si ho ukážem, no a půjdeme dál, cestou si tady natrhám nějaký borůvky, to by muselo ale jít, že ano. Tak jau, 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 borůvky mě sekly, borůvky mě sekly, dobře, tak šupy to presto, marš, já už půjdu dál, a budeme zkoumat nové mody, třeba jako tuhle kytičku, nebo co to je. Máme to tady opravdu krásné, opravdu jo, modrý stromy, super truper. E, pokud byste znali nějaký perfektní bod, který jsme si mohli ukázat, tak mi určitě napište název a třeba si ho ukážem. Máme tady další mochomůrky... Tak a já se vydám tudy z tohohle úžasného bajomu. A půjdu někam sem. O, hubka nám tady králík. Viděli jste králíka. Tady ještě hubka, dobře, tak od králíku a my půjdeme někam nahoru. Tady zase máme takovýhle nový kitky do kitky, dobře, dobře. Tak venku se nám stbývá a my nemáme žádnou vlnu. Ach jo, ach jo, takže já asi se s váma uvidím ráno, zůstanu tady na tom místě a vyčkáme do rána, protože ráno je moudřejší večera, jak se říká, že ano. A i tak raj ta plechy tají, už se nám rozednívá, už se nám rozednívá, takže neváháme a půjdeme dále, Jauvájs, takže tak e, jinak, e, pokud byste měli zájem, tak bych udělala z Minecraftu ještě jednu sérii, kde bych si v modovaném Minecraftu postavila barák a učila se všechny ty recepty a tak. Jak už víte, tak jsem už jeden barák postavila, jenomže bohužel ta mapa se mi zničila, tady nám plave nějaká ryba. Ta mapa se mi zničila, takže obarák jsem přišla, takže bych udělala novou tu sérii. Koukejte žlutý strom. Žlutý strom vypadá pěkně, že ano? Já si tu tak ťapkám tím lesem a chtěla bych strašně moc poděkovat tomu človíčkovi, který mi napsal o pejsek ahoj, pejsku, ahoj, čau, čau, e, který mi napsal, že při mojich videích relaxuje a že ho moje videa uklidňují a tak, což já absolutně nechápu, ale děkuju za to a strašně moc to pro mě znamená a vážím si toho moc. A my jsme zase tady v nějakém červeném bajomu. Takže se budeme kochat, tamhle jsou červený kytičky. Budeme se kochat tím bajomem a tak, že ano, šmankotos Mendozos. Tady nám lítá motýlek, nebo co je to, nějaká moucha. Tak, tady máme ledovce, všude ledy, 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 led a sníh. A červený bajom kolem nás, nás obklopuje. Dobře, dobře. Tak, pokud byste měli o tu sérii zájem, tak bych to střídala právě s těma uh, mody prostě proskoumávání bajomů a tak dále. Promiňte, že tam, co je to tady. Uh, počkat, jak se to jmenuje. Ne, bůvoli kráva a její druh je bejk. To jsou nějací bejci. Tady máme zase fialový takovýhle kytičky. Možná najdeme i vesnici, abychom už mohli mít nějakou tu postel, že ano. Protože by jsem nemusela přečkávat ty noce. Tady ty kytičky jsou taky krásný. E, jenom doufám, že vás tady ta séria výprava za mody babí, aspoň drobátko, maličko, prťavoučko. Tak a my jsme zase tady v nějakém novém bajomu, úplně novém. Ale ty stromy jsou stejný, jako jsme už brali, takže je sekat nebudu. Počkat, aby jsme tady nežuchli. Musím nějak opatrně sejít, opatrně pomaloučku. Dobře, dobře, tady to obejdu jako obejdá. A půjdu pořád rovně a rovně a rovně. A budu se kochatí tou přírodou. Co je to? Vlastně, co je to? Kukuřice, dá se papkat. Počkej, ale my nemáme hlad, takže to je kukuřice. Bez práce padá plátce, takže nám tady roste takhle kukuřice. Super, ale já bych asi tohle jablíčko vyhodila. Z tady toho si uděláme další to dřevo, ať máme do výbavy. Super truper, no a ťapkáme dál, ťapkáme dál. A kocháme se okolím, půjdeme pořád e, rovně. Takže nám tady v lese roste kukuřice. O, ty bažiny, ty bažiny, já to nemám ráda, nebo to zpomaluje. Tak dolů radši skákat nebudem. Tady máme hnědou baži na tou byl. Tady je nějaká veliká ryba. Oh, oh, ahoj rybičko. Ahoj, ahoj, ahoj. A i ta krajita šmanko to Mendozos. Já jsem přeplavala ty bažiny. No a tady před náma je papkin neboli dýně na dýně. Takže jsme v nějakém dýňovém bajomu. Je to vesnice nebo měšálý zrak? Jako kdyby to byla vesnice, tak máme vyhráno, ne, to jsou jenom bohužel stromy, ach jo, ach jo, blbá představa, takže si tady ještě půjdeme zblízka do tohohle bajomu, prohlídnout ty dýně, tady rostou všude a máme tady i prasátko přemodované, ahoj a malé prasátko, takže ahoj prasátka, ahoj, ahoj, já ještě na vás kouknu takhle, tak textura těch prasat je taky z nějakého modu, tak e, tamhle vidím kravičky a tady jsou také přemodované, takže paráda vypadají realističtěji, takže tak já nevím kudy jít, asi půjdu rovně, Fult potřebovala bych ovce, prostě ovce, ovce, ovečky, tak všude tady máme ty papkiny, všude tady jsou, všude je to zajímavý zvláštní bajom, ty krávy tady, ale nás by zachránila ovečka, nás by zachránila ovce, tak to je zajímavý bajom, tohle plnej dýní prostě, plnej dýní a kukuřice, kukuřici, takže si ji ještě vezmu, dobře. Před náma tamhle se vytyčuje nějaká skála a vesnice nikde, ani na obzoru, nikde prostě nikde není. Ach jo, ach jo, zase přespíme venku, no, nedá se svítit. Všude tady ta kukuřice, kukuřičata, tak půjdeme obejít tu skálu, protože tam nahoru se mi nechce nebo chce, já ani nevím, já ani nevím, obejdu to jako obejda a uvidím třeba, aha, tamhle jsou nějaký břízy, řízy, takže tam se vydáme, tímhle tím směrem půjdem a uvidíme, co tady bude, tak nějaký jezírko, co je to tady, co je to tady, Uh, nějaký mochomůrky, dobře. Tak, půjdeme tudy. A objevili jsme se zase v nějakém barevném lese. Takže tam bude mířit naše cesta. Naše cesty trditý. Že ano, znáte tu písničku. Tak, zase jsme tady v prapodivném nějakém lese. Oh, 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 had, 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 hat. Fú, já jsem se takhle padem jo pane, jo pane, jo kotos to žád, až mě z toho uletěly vlasy. Tak, projdeme tady tu kukuřici, šupky, dubky, fuj, ten had, ten mi dal, ten mi dal ten had. Vesnice nikde, vesnice nikde, takže já to vidím, že dneska budeme určitě zase nocovat tady venku. Takže tak... Táhle jsou nějaký ostrůvky, dobře, tamhle pokračuje ten les, tady máme zase ty rybičky, takhle si ji prohlídneme pod vodou, super, no a kudy se vydáme teď, já bych šla tamhle, jak je to modrý, zjistit, co je to a ovce žádná, ovce žádná, tady máme ty rakve, ale já do ní bouchat, ťukat nebudu. Tamhle jsou zase barevný kytičky, takovýhle. Já si kolikrát připadám, že ani nejsem v Minecraftu. Prostě, co na to říkáte vy. Jinak, když si rozkliknete popis videa, tak tam najdete odkaz na můj texture pack, který v Minecraftu používám a najdete tam odkaz na, na stránky, na kterých stahuju ty mody tady je to moc hezký, koukejte ty kytičky, wow, a už tam zapadá slunko, takže strávíme noc v lese. Konečně už se nám rozednívá taková dlouhá noc, pod širákem byla celkem fajn, ale ty noci, řekněme si sami, jsou tady dlouhý, když nemáte postel, Další rakev můžeme do ní kopnout ale brát to nebudu nebo tam opravdu jsou zbytečnosti a tady všude uschlá tráva co to je nějaký portál co jsme to právě našli halo halo co jsme to právě našli nějaký eh, rozbitý portál koukněte na to tady uprostřed lesa nějaký eh, rozbitý portál au, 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 a láva, takže na to nešlapat, na to nešlapat, zajímavé, zajímavé, bacha láva, bacha láva, no a já už se vydám, počkat, kudy jsme přišli, aha, tady je truhla, co tu máme, sekerku, ta se nám hodí, super, a máme tady nějaký zlatavý kousek melounu, Máme tady zlatý nugety, což je fajn a docela dost. A zlatý mrkve, super, takže jsme našli pokládek. Nečekaně obsindiant, ten brát zatím nebudem. Tak, zlatý mrkve, melounky a zlatý nugety a sekerka. Až mi dojde, tak ji začnu používat. Dobrý no, takhle jsme našli odemčen nový recept. Jo. Super, kouknem do knihy, tady se nám to postupně takhle odemyká, všechno postupně. Tak, počkat, kudy jsme přišli, kudy jsme přišli. Jako, halo, my přišli kudy? My přišli asi tudy. Takhle jsme přišli ten portál, vlastně, co je to ještě tady? E, nebudu to kopat, nebudu to zjišťovat. A, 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 ne, my musíme jít támhle tudy, dobře, takže já to přeplavu, nebo to přebrodím tudyhle, takhle a náš směr bude támhle, dobře, co je to zase tu na zemi, nějaký houby, kukuřice, potom na to kouknem, rakev brát nebudu, já to tady obejdu, tady takovýhle krásný kytičky, Všude kytití, mytití, tak. Já jdu ale tudy se kochat tady těmi kitkami. Koukněte ty stromy, wow, jak vypadají, to je bomba, to je peckovní, to je peckovní moc. Tak. Jinak ty mody stahuju z jedné stránky, tu máte v popisu videa. A tam je jich dost a taky se inspiruju jednou anglickou youtuberkou, která ukazuje mody. malej stromeček, hezký. A pár těch modů jsem pobrala i tam, ale většinu, většinu jich najdete právě na těch stránkách, které máte v popisu. Tak, tady ta tráva na zemi, všude ty malý stromečky jsou cool, cool, cool. Tak, půjdeme tímhle směrem třeba na něco natrefíme. Kdyby náhodou nám tady do cesty padly tři ovce, tak bych se vůbec, ale vůbec nezlobila, že ano, vůbec ne. Já to tady jenom proskoumám. Kdyby náhodou se v dáli, někde v dáli blízkla nějaká vesnice, jaké v otvírat nebudem, tady to je, tady to obejdem, takhle hezky, šupky, dubky. Tak tady to obejdeme, ať nemusíme lézt na ty skály, že ano, komu by se chtělo na skály. Tak tady máme zase růžový kytky, koukněte tamhle nahoře, jak to kvete a tady ty malý stromky, wow. Koukněte na ten bajom před náma a tady nás vítá nějaký modrý ptáček. Ahoj ptáčku, ahoj. Tak a tam vidím nějaký i nový dřeva, takže si vezmeme zase nový dřevo. Wow, tohle je úplně úžasný bajom. Koukněte na to, na ty kitky, rokitky. Já si přehodím tu sekerku přece jenom. Uh, budeme kopati, sekati rychlejší. Tak, vezmeme si tady na ukázku jedno dřevíčko. Super a Ono se nám už jako před... Ne, nepředělalo. Já myslela, že se nám to dřevo už e, rovnou rozproudilo. Rovnou tu vyhážeme tady to všechno. Vyhážeme pryč. Jako úspěch, že jsme našli první poklad prostě. Tak koukněte na to, jak je to tady krásný. To je úplně nádherný bajom. O, kačenky, ahoj, počkej, kde jste, kam jste zmizeli, ahoj, kachničky, ahoj, vás je tady víc, koukám, to je asi váš bajom. tak, půjdeme dále, kochat se tady těmi nádhernými stromy, opravdu, nádherný, ta kukuřice tady všude, koukněte na to, jako, halo, tady chcete bydlet, prostě tady chcete bydlet, tady chcete být barák, prostě jo, tady chcete žít. Tamhle jsou skály, tam nejdem, půjdeme dál tímhle tím úžasným bajomem a budeme se tu rozhlížet a kochat, protože e, na tohle by člověk mohl čučet pořád. Tamhle se rozprostírá další nějaký bajom, ale samá kukuřice, kukuřice a kukuřice a je to tu nádherný, prostě nádherný. A vesnice ani ovce žádný, no. Na to máme teda smůlu, ach jo, ach jo. Tak, tamhle máme vodopád, tamhle vidím palmy, asi jo, tady vidím palmy, O, a máme tady další kačenky. Ahoj, kačenky, ahoj. Co je to tu? Vchod do nějaký jeskyně na Gdyně. To je super, že tady jsou roztroušený různý poklady po světě. To je prostě bez Koukejte ta jeskyně na Gdyně. Tak, tady nežuchnout do nějaký vody. A půjdeme si tady skácet palmičku. Ať máme ještě další to dřevíčko. Šup. Super truper. takhle pod palma. Aha, dobrý, já jsem jí vlastně skácela, dobře, dobře. Takhle pod palmami. Za náma necháváme ten krásný předát herdej bajom. No a e, my kukneme, jukneme, zase si tady uděláme to dřevo. Tak, pal, je palmový dřevo, super, přesně potřebujeme, co je to? Lavender sapling, to nechci, to vyhodím, super, akorát nevím, na co je ta zlatá mrkev. My se teďka vydáme tudy z nudy, ještě kousíček se kochejte tím bajomem. Já si tu najdu nějaký hezký místo. Počkat, to bych chtělo, ale e, někde tady v těch místech, že ano? No, ještě chviličku, budu natáčet. Aha, tady vidím bezvadný místo, tady vidím bezva místečko. Tak a hned potom budu natáčet asi další část. Protože, co je to? Co je to? Nějaký krápníky, vidíte to? E, nechtěla bych, aby nás to zabilo ty krápníky prostě. Tak, já si tady jdu vyskládat to dřevo a jukneme, kukneme na to. Když si budu stavit potom barák, tak určitě si zasadíme i nějaký ty plodiny, e, jestli budete teda stát o tu sérii. Máme tady takovýhle fialový dřevo, jsme našli dneska, tak takovýhle hnědý já potom na to najedu a zjistíme, co to je. Potom tu máme takovýhle dřevíčko a ještě takovýhle dřevíčko. No a teď si ukážem, já ale musím něco oddát pryč. Tak super, tohle třeba s... a ukážem si, co co je. Aha, tak si to asi neukážem. Jenom takhle, tohle je lavender. No a ty ostatní prostě, to je šumák. Tak, takhle jsme tady zakotvili a pak budeme pokračovat. Našli jsme tyhle ty dřeva, teda já se teďka přepnu zase do té mojí podoby. Tak, krásné, krásné, tady ty kytičky, tady ten bajom, já si popojdu do záru. E, doufám, že vás tady ta moje Minecraft série výprava za mody. Aspoň drobátko prťavoučko baví. Doufám, že jo, doufám, že jo. E, protože mě to baví strašně moc s váma takhle objevovat ty biomy a tak nějak trošičku si ukázovat ty mody, pokud byste měli zájem e, v nejbližší době o sérii, kde by jsme hráli prostě zmodovaný Minecraft a postavila, postavila bych tam barák, farmu a takový ty kraviny prostě tak klidně můžu zavést na mém kanále i tuhle sérii, taky natáčím zaklínače, takže s ním to taky chci střídat, že ano, aby jsme ho neošidili o víkendech natáčím mimo ně, u toho si odpočineme, uvolníme se, už se nám stmívá, takže už to nebudu moc okecávat, já teďka hned půjdu natáčet uh, další část, takže tak budu strašně moc a moc a moc a moc a moc a moc, a moc ráda, když mi napíšete nějaký maličkatý pidimidi komentář, když mi dáte like, a nebo třeba odběr, strašně moc mě to potěší, přeju vám moc hezký den nebo večer, podle toho, kdy na to videjko koukáte, loučím se s váma z tady toho úžasného bajomu, mějte se fajn a ahoj!